Dámy a pánové, vítejte zpět na tomhle kanále a hlavně vítejte u další epizody. Po dlouhé době další epizody, to zdůrazňuju, protože já jsem se od Minecraftu dal asi 2 týdny pauzu, za což se omlouvám pro ty, co se na to dívají. No a dneska se začneme asi tím, že se podíváme na naší farmu, protože minule jsme postavili melounovou farmu. Já si tady jenom odložím ten blok dřeva. A ještě jednu věc bych chtěl říct, že bych chtěl poděkovat za všechny odběratele další, protože momentálně mám asi 230 a jako vůbec bych nečekal, že tu půjde nahoru tak rychle, takže vám za to děkuju. A já vím, že to říkám pořád, ale je to takový, je to pro mě takový, dělá mi to prostě radost, takže vám za to děkuju. Takže jak můžete vidět, tak tyhle farmy jsou už docela vyrostlý. Já jsem to nepostavil úplně dobře, protože oni mě rostou i sem doprava a tak prostě vedle toho. Ale věc, na kterou se nejvíc těším, až si skladím tady melouny, protože tyhle... víte, na co já potřebuju ty melouny? Já jsem původně říkal, že to potřebuju na jídlo, ale já to budu používat na dekorace, protože ono se z toho strašně dobře staví cestičky. A já dole v našem našich důlních prostorách, tak já tam vyzdobím všechno těma melounima a dýněma a bude to velmi pěkný. Takže na to ale budu potřebovat mnohem víc těch melounů a dýněj. Takže já asi začnu tím, že rozšířím tuhle tu melounovou farmu, protože momentálně není moc velká. A máme jenom 24. Tak počkat. To bude komplikace, jsem s tím nečekal. Jo, jestli se divíte, proč mám flint and steel v inventáři, tak já jsem totiž cestoval nedrem a já jsem cestoval asi 10 000 bloků, no jako 1000 bloků nedrem, takže asi 10 000 bloků v reálném světě a teda nenašel jsem nic moc, jenom jsem našel nějaký sněžný biom a spawnul jsem se tam někde v oceánu, takže to nebylo moc milé, musel jsem se tam doplavat. Měl jsem plný inventář tohohle randálu. A ještě tady máme další melouny, tohle a tohle. Tak, takže to nebylo moc dobrý, já jsem prostě musel strašně daleko cestovat. Takže jak jsem říkal, tak my se dneska podíváme na tu farmu. Já bych ještě chtěl zvětšit a potom se budeme věnovat dalším věcem. Já jenom teď potřebuji zvětšit tu farmu. Kde mám kbelíky? Ach jo. Já v tom mám bordel, tak já si tady vemu jeden. A já myslím, že ho mám tam u té farmy vlastně. Ach jo, já jsem si teď, to je jedno, tak já mám hodně ironu stejně, takže v pohodě. Ještě hlínu budu potřebovat. Hlína, tady jsem mu trávu, ještě kdyby tady glowstone, no, tak toho moc nemám, ale je tak dobrý. Ještě cobblestone možná budu potřebovat, bylo by tu ještě něco, co budu potřebovat. Vlastně, já mám stone bricky mám tady, takže tak, no. Tak, já to postavím tam vedle toho, protože já bych nechtěl, aby to tam bylo narvaný všechno na malý plošině, není to moc praktický. Jinak já mám tady prázdnou tu tree farmu, bohužel. Bohužel, já vím, je to debilní, že jsem to ještě ale nechce se mi to moc těžit, tam mám hodně dřeva. Takže až mi bude docházet nějaký dřevo, tak prostě si to zase udělám, ale momentálně toho mám fakt jako tolik, toho dřeva, že nepotřebuju dělat vůbec nic, jo. Ale přijde to, já už na to čekám. Jak tady nám vyrostly naše tyhle kokoabíny, takže já si je tady vytěžím. A máme pěkně 48, nice. Tak to máme nice. Já ani nevím, k čemu jsou, ale líbí se mi, jak to vypadá. Takže možná na dekoraci to se dá někdy použít. Ještě jsem ani nevytěžil tyhle dýně. Takže pěkně vytěžím a tam ho nám vyrostl už další meloun. V tomhle tom jsou ty melouny a dýně dobrý, že prostě to zasadíte jednou a ono vám to potom už roste.
Takže to jsem já šťasten, že jsem se do toho pustil minulý díl. Protože já bych to jinak nepostavil nikdy. Tak, já jsem tady minule stavil tuhle dolů, tuhle tu cestičku. Takže tady postavíme, začneme tím, že tady postavíme malinkou dýňovou, ne dýňovou, mrkvovou farmu. Protože já ji ještě nemám a potřebuji ji mít. Takže tady budeme mít takhle... Jak to uděláme? Co se děje? Proč to nefunguje? Aha, já mám torčku v ruce. Ono je to blbý, když máte v ruce torčku, tak ono to moc dobře nefunguje. Tak. Jinak já jsem přemýšlel, protože já bych chtěl najít poušť, chtěl bych najít někde v okolí, já nevím, 2000 bloků nějakou poušť. Takže takže já budu hledat v tom nedru. Nevím, proč jsem to teď vytěžil takhle, tak jsem asi dement. Jak se to... A to musíte asi zandat takhle. Já to rozbiju mečem, když už mám meč, ať ho k něčemu využiju. Tak. Tady zasadíme naše mrkve. Doufám, že to nebude moc málo. Moc malý. Nebude to moc malý. Takže tady máme zasazení naše mrkve. A já budu potřebovat větší prostor na melouny. Jako docela dost větší prostor. Takže já si tady rovnou... Víte co? Jak jsem říkal, že tady bude moje druhá tree farma. Tak asi nebude, protože... Já mám tree farmu už tam. A akorát by byla prázdná a stejně ta stačí. Takže co já tady udělám, tak já tady postavím... Prostě postavím tady... já tady začnu dneska stavět tu... melounovou farmu a potom bych kolem ní mohl postavit nějaký barák, jo, aby to bylo pěkně v bezpečí. Jak to uděláme? Takhle. Potom bychom ji mohli udělat postupně automatickou, já jenom ještě s tím, aha, tady máme villagera. Tak to je dobrý, ten by mohl mít nějaký dobrý trade, kdybychom ho tady nechali, takže kámo, pojď sem. He? Ach jo. Sakra, no to nemá žádný knockback. Doha je zlu, jak to tady uděláme, sakra? Já potřebuju ho nějak... Ten je... Petupec. Jsem? Ha! To je debil. Dobře, kámo, takže... musíme si pamatovat, že tady... Musíme si pamatovat, že tady máme... Toho zombie villagera. Protože ho potom vylečím tím... zlatým jablkem a budeme mít nějaký trady, což já bych strašně chtěl najít takovou tu mapu, kterou vám to dá. A co se tady, jo, ono to vyschlo. Já jsem se říkal, proč to tady není už zase tý. Ještě tady. Ono je to dutý pod tím, takže to je trošku nepraktický. Budu zabíhat sem, protože... Tak, nice. Samozřejmě já tu dýňovou formu udělám větší, jo, to nebude jenom takhle jedna řada, protože to mi nestačí, mi vůbec nestačí, jo, semínka, takže to uděláme takhle, no je asi jedno, na jakou stranu to dáte, myslím. Jestli jsem to teď posral, tak je mi to líto. Takhle. Ačka, to dá sem. Jo, dobrý. Mám to vyřešený dobře. Tak, to vytěžíme pěkně. Zase tam máme dutou, tyjo. Ach jo, musím to nějak vyřešit chytře.
Protože opravdu mě to bude štvát, já tady budu stavět hodně ty farmy. Teď ještě je to v pohodě, ale později to bude problém. Tak, dáme se sem pěkně. Vodu. Co jsem, tak jsem dobil. Počkej, co, ono to nezničí skypřenou, teda, jak se mu říká, naoranou půdu. Když na ní polijete, vylijete vodu teda. To je divný, to jsem vůbec nevěděl. Tak. To jsem viděl, že nějaký týpci dělají, když staví tyhle ty farmy. Takže oni to... Počkat, tady máme strom. Oni tam dají sklo, aby to nemohlo růst do strany. Což já nechci, aby mi to rostlo do strany. Takže to pravděpodobně uděláme také. Já jenom ještě tady vytěžím jednu řadu. Tohle řada bude nejdelší. Tady máme toho zombie villagera, to já nechci, aby mi tam utekl. Tak. Sem zandáme tu vodu. Tak. Sem zandáme taky. Čeká, to je nějaký divný. Co? To Minecraftová voda, to je tak porouchaný, že to není možný. Není to porouchaný, ono se to tam sníží. Když to dáme do prostřed, tak se to nesníží. Tak, nice. Všechno v pohodě. Tady je to. Tak, a teď se sem zandáme pěkně naše melouny. Tak, ještě máme hodně semínek, takže jsme v pohodě. A je to teda, zatím to není moc pěkně nadizajnovaný, já teď přemýšlím, proč jsem si bral všechny ty hezký bloky, když je stejně zatím nevyužívám. Tak to berte tak, že prostě to zatím nebude randálovat. Tak sem dáme... Na tom zatím nic dávat nebudu, aby to tam nerostlo, mě to ani moc nevadí, jestli by to rostlo do strany. A takže nám to bude růst takhle. A takhle. Tak, a tamhle máme prase. Což já jsem vlastně minule mluvil o tom, že bych měl udělat tu animal farmu, že jo? No, tak to asi bychom mohli udělat, takže jsme udělali tu dýňovou, teda mrkvovou. Ono to už je vyrostlý, jo. To je divný. A tohle máme skeletona. Takže skeletone. Jsi mrtvý, dobrý, nice. Takže, jak jsem říkal, udělali jsme už mrkvovou a melounovou, takže to máme farmy za sebou. Ještě já jsem tam měl někde brambory a myslím, že jsem je všechny upekl jako debil, takže potom já někdy za kamerou zajdu do vesnice. Což já jsem ještě nepostavil ani, jak jsem říkal, že postavím takovou tu velkou železnici, tak já jsem ještě nepostavil tu velkou železnici, ale to já časem postavím, takže sem se hodíme tohle, to všechno. To bude naši farmící čestka. Ještě, no, to nemáme vlastně u sebe. Proč jdu tady, když tu mám krásný chodníček, který jsem stavil tak hodinu? Nevím. Ale já jsem ještě ani nesklidil tohle, ale na to nemáme čas. Takže, kdo nám je střídný. Pojď sem ty kreténe. Pojď sem. Tenhle meč je skvělý, teda, tenhle luk je skvělý. Jsem úplně zapomněl, jak to zase komentovat po těch dvou dnech. Takže tak. Takže já bych mohl postavit tu animal farmu, ale teď mi dochází jedna věc, a to, že oni se tomu moc nespawnují zvířata. Tohle bylo jedno prase vedle. Jo, tamhle je ten můj. Tam je ten můj kříž, teď jsem se na to vzpomněl. To je, já jsem si označoval, kde je jedna kejtka, víte, já nejsem nějaký náboženský fanatek, já jsem se jen tam naznačoval, kde to je, ten výstup z toho. Tady to zvětším. Takhle. Tak, tady jsme ještě nepostavili. Ach jo, mě se to teď motá, nevím, co mám dělat. Mám strašně moc práce před sebou ještě. V tomhle světě.
mohl bych, teoreticky mohl bych postavit tu animal farmu, nebo minimálně začít stavbu animal farmy, což by bylo velmi praktické, ale kdybych ji postavil, tak teď se podívám, kde mám prostor. Tohle tam je prostor. Kdybych tady dal trávu do toho a tam nahnal prostě zvířata, myslíte, že by to fungovalo? Nebo já si pamatuju, že jsem viděl někdy nějakýho typka design toho, té farmy, že to bylo podzemí, že mu to fungovalo úplně skvěle, měl tam ty ovce rozstříděný na barvy a všechno. Tady byla ta naše původní farma, si pamatuju, ale ta moc nefungovala. Oni se tam začali despawnovat z nějakého důvodu. Tak, nice. Tady máme vlastně tu, tady máme vlastně i tu cestičku. Tak to by teoreticky šlo, jo, ale tady je ten problém zase, že já nevidím vůbec žádný... Co to je? Aha. Nevidím vůbec žádný prostě moby, jo. Teda, nevím žádný zvířata. Shit. Tak já jsem debil asi. Já se jen tak postávám to. Ach jo, teď to tady budu muset spravit. Se děláš srandu. Jej, ti creepři, to já tak nenávidím. Takhle to tady vyspravíme nějak rychle. Aspoň to bude víc plochý. Já jsem to chtěl postavit, aby to bylo pěkně plochý, ale nakonec se mi to nepodařilo, protože se mi do toho nechtělo. Dobře, máme to vyspravený. Něco tohle, tak já se podívám. Já se podívám na ten chodník, jak jsem chtěl postavit, protože jsem ho ještě ani nezačal stavit a už mě to začíná iritovat. Nevím, kolik času máme, ale můžu aspoň začít tu výstavbu. Vemu tady chodníky, tohle. Vemu nějaký písek. Všechno tam naházím, kde je ten iron. Hodil jsem. Potom... Kde je... Něco, co bych mohl využít. Uvažuju, a moc mi to nejde. Tohle zahodím. Nezahodím, to jsem debil. Dobře, tak asi tohle je všechno, co budu potřebovat. Když mi to nebude vyhovovat, tak to trošku pozměním. Já se ještě vemu ten glowstone, protože... Takhle by to nešlo. Takhle. Že musím ještě jít natěžit glowstone někdy. Mně dochází glowstone, ono je docela těžký ho těžit bez nějakého silk touche. A myslím, na tomhle silk touch nemám. Tak, takže tady začneme ten náš chodníček. A já myslím, že tu hranici postavím tady takhle. Jakože je to pláž, protože chci, aby to bylo jako pláž, mně se pláže líbí. Uděláme to nějak nepravidelně. Tady je to hranatý, to já nechci. Nechci, aby mi to tady trčelo někam. Dobře. Dobře. Tohle je vlastně cesta k té naší nové oblasti, která bude tady, jo. Ale já jsem ji ještě nezačal ani stavět. To je velká chyba. Poměrně dost velká chyba. Tak, tady bych to mohl nějak... Kdybych to mohl nějak odstranit tuhletu řadu. Trávy a písku. Tak, nice. Tady ten písek jde moc do toho, takže to já nechci. Ježiš, tahle lopata je tak rychlá, to není možný. Tak, nice, všechno pěkný. Takhle,
Ještě tady to musíme zvětšit, protože tady by to nešlo takhle. Ježiš, proč jsem tak rychlej? Já jsem rychlejší ve vodě teda, než na zemi. Tomu se říká, jak to je, jak je ten... Tohle no, tohle enchant. To je velmi dobrý enchant. 5 ještě zbývá, takže to uděláme takhle. Zbytek uděláme z písku pěkně. Nebojte, já to tady ještě pěkně vyhladím, aby to nebylo úplně rovný, protože to já nechci. Tady bych to mohl zaseknout do skály, anebo bych to mohl dát nahoru tu cestu. Jo, asi to dám nahoru, protože... No jak to uděláme? Tady tohle je docela pěkná oblast, kterou jsem ještě vůbec nějak nevyužil, což mě docela štve. No. Máme ten náš kříž a tady máme zase louku. Takže já to asi udělám, že to bude nahoru. S nějakýma schodama. Tady pořád nevím, co bych tady mohl postavit. Tady je nějaká velká propast. To je pěkný. Napište mi do komentářů, já fakt nevím, co bych tady měl postavit, protože ono je to velmi pěkný. A nechci, aby to dopadlo prostě tím, že tam nic nepostavím. Takhle to tady vytěžíme. Máme prostor na pěknou cestičku. Tohle to ale úplně nechci, já bych to chtěl, aby se to nějak točilo tady doleva. Dobře. Teď uděláme to, že sem zandáme pěkně trávu. I když to asi nepotřebujeme, ono nám to tam doroste. Tak já to ještě udělám, aby to nemělo takovej obrovský úhel nahoru. Takhle. Ne, tohle ne. Tak, a máme tady cestu nahoru. Takže to je pěkný, sem si dáme ten glowstone. Sem si dáme taky někam glowstone, ale zatím nevím kam úplně. A uděláme si to tady takhle. Chce, aby to bylo pěkně hraničený zase tím naším brikem. Takhle. Takhle. Jak to tady uděláme s tímhletím? Asi tam dám ten brick. Asi to bude nejlepší. Jestli se mi to nebude líbit, tak to prostě někdy změním, ale myslím, že tohle je v pohodě. Jo, to bude dobrý. To bude dobrý. Tak, takže tady máme tohle. To nechci, tady dáme další brky. Tady máme teda pěknou cestu. To povede tady nahoru, jinak to bude všechno tady travička. A tady nahoře bude něco. Tady bude, asi se bude tady točit ta cesta, tady dáme pěkně ještě fence. Tak a tady už se bude ta cesta točit a půjde někam sem. Označím. Se podívám, jak to tady vůbec vypadá. Já jsem vám to ještě tady neukazoval ani moc blízka, protože možná v druhém díle, když jsem se tady objevil, ale jinak jsem vám to asi vůbec neukázal. Tady je prostě louka a tamhle jsou ovce, takže bychom mohli začít tu Animal Farmu. No. A myslím, že už je to docela dlouhý dnešní díl, takže nemůžu tady být jako do nekonečná. Jo. Ale jo, myslím, že jsme dneska docela pokročili. Postavil jsem tam tu farmu a postavil jsem ještě cestu sem.
Protože já fakt bych chtěl rozšířit tu oblast. Já bych nechtěl být narvaný na jednom místě. A teď, až tady máme ten náš chodníček, tak už je to lepší. Ještě ty nějaký stromy vykácen za kamerou a bude to ideální. Jo? Takže v příštím díle, pokud napíšete do komentářů, co bude v téhle skále, což já bych chtěl vědět, tak budu velmi rád a možná bychom mohli něco začít, něco pořádného stavět. Jo? A já zatím prostě nevím, co tam mám postavit. Jo? To je problém. Já fakt nevím. Jo? Mohli bychom tam postavit, já nevím, třeba, já nevím, nějakou sklad třeba, jo, ale ten už mám tamhle nahoře. A to fakt nevím, co s tím postavit. Takže pokud máte nápady, tak fakt napište do komentářů, co by tam mohlo být. A já to, pokud mi to bude vyhovovat, nebo to bude prostě dávat smysl, tak to tam postavím. Jinak v příštím díle pravděpodobně, pokud prostě nikdo nebude vědět, co tady, tak pravděpodobně postavíme tu Animal Farmu, protože fakt já to potřebuju. Takže se mějte pěkně, jestli se vám to video líbilo, tak dejte like, odběr, pomáhá to mému kanálu a mějte se, čus.